Vpravo si dej na kantu. Jestli to tam mohlo mít, jestli dlouho se můžeš. Jestli dlouho se tam What? Co? Kde jsi? Díře. Vleze pan kolega. Jirka jde. Spěšně může dole. Pan Petr. Výborně, ruce natažený, a natáhni, perfektní, červeného, a natáhni, natažený, a nohy, teď si zpracujeme, a pravou, a musíš jít říct pravou, tak, hromadní, teď si natočíš nohama, dobře. A teď nohy. Přišlo domů, tak si šlo na ke stěně, jak je. Takže jsem teď chodil tam. Pane Petře, můžu jí odvíst? Můžu odvíst malou? Jestli můžu odvíst malou. Můžeš? Jo, jde mi prosím tě tam na tu stěnku malinkou. Představíte určitě, prosím tě. Čemu problém, jo? Jak to? Hej! Ale dobrý, vidíš, že to je strašná pomoc. Tak ty ruce si trošku pošetříš a nohama tak úplně v pohodě. Protože minule jsi to bojoval, že?